Turistická sezóna se naplno rozjela a Češi zvažují, kam letos vyrazí k moři. Do většiny zemí ale aktuálně potřebují antigenní nebo PCR test a musí si připravit i mezinárodní certifikáty. Jak se v opatřeních vyznat, to už nám přiblíží redaktorka našeho webu Renáta Bohuslavová. Vítej, dobrý den. Hezký den. Dá se nějak jednoduše říct, co budu potřebovat, pokud vyrazím někam k moři, nebo jsou ty podmínky v jednotlivých zemích natolik jiné, že je těžké to specifikovat? Jsou jiné, jsou určitě jiné, nicméně obecně se dá říct, že budete potřebovat test, ať už antigenní nebo PCR nebo RT-PCR, což je úplně klasický PCR test, akorát je potřeba, aby to bylo uvedeno na tom příslušném certifikátu, který si vytisknu, protože některé země to opravdu povinně vyžadují. To je takové jednoduché, jaksi obecné řečeno, nicméně důležité, aby lidé opravdu sledovali stránky ministerstva zahraničí, kde se ty podmínky denně nebo řekněme v týdenních cyklech podle toho, jak to ty země upravují, tak se mění a se přesňují. Můžeme třeba říct, že dnes do Chorvatska budete potřebovat buď 72 hodin starý právě ten RT-PCR test, nebo 48 hodin starý antigenní test, ale už do Portugalska jsou podmínky trochu jiné, už do Itálie jsou podmínky trochu jiné. Opravdu ten ďábel je skrytý v tom detailu, řekněme. Důležité je tady předložit určitý certifikát, který prokazuje různé věci, ať už jsem naočkovaná, nebo jsem prodělala COVID-19, kde je možné si ho stáhnout? Ano, je to na stránkách očko.uzis.cz. Na těchto stránkách je možné stáhnout jak certifikát o antigenním testování, tak o PCR testování, tak i o tom, jestli už jsem byl očkován. Zároveň je možné mít i certifikát o tom, jestli jsem koronavirus prodělal. Například v Chorvatsku to zase chtějí doložit tím, že přinesete v podstatě ten pozitivní výsledek s tím datem, kdy jste vlastně byl pozitivní. Možná řeknu jednu drobnost, která je tady trochu selhává zatím v tom český stát, a to je to, že od té doby, kdy na ten test přijdete, je celkem dlouhá doba do toho, než se propíše vlastně na ty stránky očko.uzis a vy si potom na základě toho ten certifikát můžete stáhnout. Někdy je to i déle než těch 24 hodin, což je také potřebná doba tedy pro to, jak dlouho platný maximálně ten antigenní test může být. A proto je zde druhá varianta vytisknout si předem jakýsi formulář, tedy, který se dá nalézt na stránkách ministerstva zdravotnictví. Odkaz na stránky máme u nás na webu na stránkách, v článku, můžete si ho tam najít a tento musíte si tedy vzít sebou. Druhá věc musí být v angličtině. A následně si ho nechat potvrdit přímo třeba v očkovacím centru. Ještě možná do Chorvatska dokonce potvrdit lékařem. To je věc, která tam opravdu musí být. Včera jsem ještě volala znovu do Záhřebu. Opravdu jsem se na to ptala a je potřeba, aby byl potvrzený lékařem. Přímo takhle to Chorvati chtějí. A ještě jedna věc, co potom nějaký formulář přímo na místě, tady v destinaci, do které mířím, i tam je potřeba něco vyplnit. Ano, běžně na stránkách opět ministerstva zahraničí si můžete stáhnout nebo se dostat na odkazy přesně těch zemí, kam cestujete. Je potřeba vyplnit jméno, místo pobytu a podobně, datum příjezdu, datum návratu, aby o vás vlastně ta země měla informace v případě, že byste se nakazili, tak aby věděli, kde jste se pohybovali, jak jste se pohybovali případně. Možná řeknu ještě dva detaily, které jsou důležité podle mě, ať si lidé kontrolují, jakou letí leteckou společností, pokud letí, protože často ty letecké společnosti mají trochu jiné podmínky než ty destinace, do kterých se letí. Zároveň s tím je spojené i přestupy na letištích. To je taky velmi důležitý, protože tam jsou ty podmínky podle té země, kde se přestupuje. To je velmi důležitá věc. A poslední, kterou řeknu, sjednejte si dobré pojištění, které bude zahrnovat i případnou karanténu, do které byste se mohli v zemi dostat, protože mnohdy se musíte vypravit i do hotelu, který třeba ta země určí, a ty podmínky jsou tam velmi nákladné. A když si sjednáte dobré pojištění, tak vám to může potom zaplatit. Trochu světla do toho, za jakých podmínek budeme moct cestovat po Evropě, teď vnesla do studia Renáta Bohuslavová. Děkuji ti za to. No a jak se zmiňovala, podrobnější informace, pokud jste nestačili zaznamenat, samozřejmě v článku na našem zpravodajském webu. Hezký den přeju. Děkuji za pozvání.